ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Dnešní tak jsem pojmenoval pololetní knižní shrnutí. Já jsem tento tak natočil už v minulém roce a rozhodl jsem se, že ho natočím znovu. Dnes je poslední den v červnu, zítra je 1. července, takže bude druhá polovina roku. Mám na stole plno knížek, takže stůl mám zaplněný knížkami. Samozřejmě ty knihy budou jiné než v minulém roce. Já jsem tento tag převzal z kanálu Čtu čtu knihy a tento tag také natočil Alibaba Mára. Já vám v krátkosti řeknu statistiky, to bude během půl minuty a pak už se vrnu na ty knížky. Počet přečtených knížek je 31, já tento rok čtu málo, teďkom skoro vůbec, ale myslím si, že zase budu číst. Časem zase vrhnu do nějaké knížky. Knihy od českých autorů 9, takže celkové množství 29%, knihy od zahraničních autorů 22, to je 71% a knihy z klasiky 4, to tvoří 13% z celkového množství knih. Já začnu první otázkou. Celkem je 13 otázek. U některých otázek budou dvě odpovědi. První otázka. Zatím nejlepší kniha tohoto roku. Já jsem zvolil knihu Svědectví o životě v KLDR, kterou napsala Nina Špitálníková. Já už jsem o té knižce vyprávěl. Kdo chce se dozvědět více informací o Severní Koreji, o KLDR, tak tato knižka je určitě hodná. Dozvíte se nesklesené informace od lidí, uprchlíků, kteří utekli ze Severní Koreje a dostali se do Jižní Koreje. Knižka má i pěkné ilustrace a já to vidím jako nejlepší knihu tohoto roku a určitě bude tato knižka patřit mezi top knihy během celého roku. Druhá otázka. Nejlepší pokračování série. Já jsem zvolil knížku Červená propiska, tedy od autorek Sabiny a musím se podívat, mě vždycky vypadají ta jména. Karla a Sabina, takže přezdívají se Červená propiska a je to knížka e-maily a jejich nepravidla. Je to jejich třetí knížka. Já mám samozřejmě také ty první dvě knížky, já jsem už o těchto knížkách říkal. Určitě by se daly najít další knížky ze série, které jsem četl v tomto roce, jsou to ale takové volně navazující, to samozřejmě taky. Já jsem podobnou knížku, jako je tato, ještě nečetl a nejlepší pokračování série, já bych řekl, že jsou všechny na stejné úrovni, takže líbily se mi všechny, ale vybral jsem tuhle. Takže e-maily a jejich nepravidla. Třetí otázka. Nová kniha, kterou jsem ještě nečetl. Je to knížka Bílá voda, kterou napsala Kateřina Tučková. Vidíte sami, že ještě tuto knížku mám v celofánu. Když jsem byl na Světu knih, tak jsem říkal, že to bude první knížka, kterou budu číst. Ale vidíte sami, že jsem ji ještě ani neotevřel. Nevadí, já časem se do této knížky pustím, přijde určitě vhodná doba a já potom se zkusím do této knížky začíst. Takže mám to připravené. Čtvrtá otázka, očekávaná kniha druhé poloviny roku. Já určitě budu čekat na knížku Můj anděl strážný, můj nejlepší přítel, kterou napsala Lorna Birneová. Já jsem o této autorky četl v tomhle roce poprvé, já popravdě řečeno jsem autorku neznal. A anotaci se píše, že to bude knížka o 6 dětech, které v mládí, v dětství navštívil anděl a my budeme sledovat, jak se změnil jejich život. Já budu na tuto knížku zvědavý, budu se na ní těšit. Od autorky jsem četl zatím všechny knížky. Takže budu na tuto knížku taky zvědavý. Pátá otázka, největší zklamání, je to knížka Pomsta rozbřes, kterou napsala René Adiehová.
takže při vyprávění Tisíce a jedné noci Young Adult. Já už jsem také o této knižce vám říkal. Já jsem v tomto roce nejnižší hodnocení byly 3 hvězdičky. Takže tato knižka má, této knižce jsem udělal 3 hvězdičky. Najdou se také některé knižky, které mají také 3 hvězdičky, ale pokud jsem měl zvolit, tak jsem zvolil tuto knižku. Ona má také 2. díl, ale já už 2. díl číst nebudu. Nebylo, tato knižka nebyla úplně pro mě, takže hodnotil bych to jako největší zklamání. 6. otázka, největší pozitivní překvapení. Já bych hodnotil knížku Melanie Gideon Měsíční údolí. Já jsem slyšel o této knížce už vyprávět některé natáčející, takže jsem se jednoho dne do této knížky začetl a mile mě tato knížka překvapila. Kdo má rád sci-fi, romantiku, tak by se mu knížka mohla líbit, mě se líbila hodně. Bylo by zajímavé takhle cestovat časem, takže je to také o cestování časem, ale je to všechno pochopitelné. A bylo by zajímavé takto cestovat, vrátit se třeba do minulosti, kdyby člověk mohl, a podívat se, jak se žilo v té době a podobně. Kdo nečetl, může určitě vyzkoušet Měsíční údolí. A tady se píše, to nejcennější, co máme, je čas. Takže to je určitě pravda. Nečetl jsem od autorky knížku Manželka 22. To už jsem nečetl. Takže já se takhle otáčím, abych měl kam dávat knížky. 7. otázka, nový oblíbený autor. Tak tuto autorku už jsem zmínil a je to Lorna Birneová. Já jsem o těchto knížkách mluvil, některé knížky mám na tiskárně, takže určitě knížka Anděle v mých vlasech. Autorka má dar vidět anděly a duchy zemřelých osob. Už jsem vám o tom vyprávěl, Schody do nebe, Volné pokračování a další knížky. Takže stala se mým oblíbeným autorem. 8. otázka, postava, do které jste se zamilovali. Já jsem vybral knížku Homebody, mé tělo, můj chrám. Napsala to Rupi Kaur a ona vyjadřuje, tato autorka vyjadřuje své názory na svět, na život. Píše tam o zneužívání, o láskách, o svém tátovi, o právech žen, rasismu. Takže je tam to hodně. Líbilo se mi, že v této knižce jsou její vlastní ilustrace. Ona tuto knižku napsala a taky vyjadřuje své názory a postoje. Takže já jsem četl její předcházející knížky Mléko a med a potom Květy slunce a to je její 3. knížka. Já se určitě budu těšit na 4. knížku. Mám tuto autorku rád a i jaké vyjadřuje své názory. 9. otázka, nový oblíbený hrdina. Když jsem sledoval kanál Čtu knihy, tak ona v tom videu říkala, že ten oblíbený hrdina byla postava Rockyho. Já bych ho také zařadil, protože tuto knížku jsem četl. Andy Weir, Spasitel, sci-fi. Já když jsem o té knížce mluvil ve videu Tipy na knihy, 10. část, tak já jsem tam zapomněl zmínit Rockyho. Když jsem si toto video přehrával, tak jsem si řekl, mi tam něco chybí a potom jsem si řekl, ano, zapomněl jsem na Rockyho, který je nedílnou součástí tohoto příběhu. Kdy se potkáte s Rockym, co je na něm tak výjimečného, to už se dočtete v této knižce. V té anotaci taky o něm není ani zmínka, takže nemá smysl vám asi více prozrazovat. Kdo bude mít zájem, tak si knižku přečte a uvidí, jestli si tuto postavu oblíbí nebo ne. 10. otázka, knížka, která tě rozbrečela. Tak já nevím, jestli bych řekl úplně rozbrečela, ale bylo mi líto, co se stalo. Je to knížka Životice, obraz pozapomenuté tragédie, kterou napsala Karin Lednická. Takže je to
skutečný příběh, střídá se beletrie s literaturou faktů. Jednoho dne partizáni zabijou 3 gestapáci a ti se následně mstí. Bylo mi líto těch lidí, kteří zemřeli, 36 lidí nevinných zemřelo a samozřejmě někteří byli poslani také do koncentračního tábora. Děda mi o tom místě vyprávěl, protože on bydlel ve Stonavě, to je poblíž Životic. Takže mě to bylo líto, co se stalo a bylo to strašné. Když si člověk uvědomí, že nevinní lidé přišli o život, tak je to hodně smutné. Knížku jsem hodnotil na 5 hvězdiček, četla i mamka, mně se knížka líbila. 11. otázka. Knížka, která ti zlepšila náladu. Já jsem vybral knížku Pinokiova dobrodružství, kterou napsal Carlo Collodi. Tuto knížku jsem vám ještě neukazoval, já jsem tuto knížku nečetl v dětství, ale četl jsem ji až teďkom v dospělosti. A když mi nebylo dobře, tak jsem si chtěl něco přečíst. Chtěl jsem něco takového jednoduchého, krátkého, nic složitého a tato knížka to splnila. A ještě jsem se u knížky pobavil, takže samozřejmě hlavním hrdinou je Pinokio a s ním zažíváme různá dobrodružství. Jsou tu pěkné ilustrace Heleny z Matlíkové. Pinokio samozřejmě dělá různé chyby, ale když budou číst knížku děti, tak si mohou vzít z této knížky poučení. Samozřejmě knížku si může přečíst dokoliv, i dospělý, bude se líbit, i dětem se knížka líbila hodně. Já jsem se u knížky také pobavil a líbily se mi také postavy Lišáka a Kocoura. Takže je to knížka, která mi zlepšila náladu. 12. otázka, knížka s nejhezčí obálkou a blížíme se pomalu do závěru. Tak já jsem vybral knížku Tajemství prachu a krve, tuto knížku jsem ještě nečetl, ale časem se chystá, napsala to Anna Beatrix Bártová. Takže Sabina, ta obálka je opravdu pěkná. Zepředu i zezadu a potom jsem vybral ještě knížku, která se jmenuje Vita Nostra, tu jsem četl, napsali manželé Marina a Sergej Diačenko, fantasy. Ten příběh už takový úplně skvělý není, nebo já jsem to hodnotil na 3 hvězdičky, je to zase young adult, ale musím, určitě ta obálka stojí za pozornost. Je nádherná. Takže já jsem u této otázky zvolil 2 odpovědi. A poslední otázka knížka, kterou si chci ještě letos přečíst. Vybral jsem 2. Takže jmenoval jsem už Bílou vodu od Kateřiny Tučkové a potom jsem vybral ještě knížku Mojenka od Olgy Stehlíkové. Touto knížkou bych chtěl začít něco takového kratšího, protože jsem dlouho už nic nečetl, takže tímhle bych mohl začít. Já jsem od autorky ještě žádnou knížku nečetl, takže bude to moje premiéra. Budu na tuto knížku zvědavý a budu se těšit. To jsou všechny otázky. Já jsem na všechny otázky odpověděl, takže vzal jsem to zase takhle nějak rychlosti blesku. Myslím si, že jako v minulém roce to má přibližnou stopáž. Já teda bych na tento tag jmenoval další 3 natáčející. Pokud budou chtít, můžou toto video natočit. Já jmenuji Danu Goliášovou, myslím si, že by měla co říci. Takže uvidí sama, nebo rozhodne se sama, jestli to video natočí nebo ne. Potom bych jmenoval Luboše z kanálu Lubošovo a potom Janu z kanálu Jana Reads Tu. Pokud natočí toto video, já se určitě rád podívám, samozřejmě i další diváci, kteří sledují jejich kanály. Můžete mi také napsat komentář, já si přečtu. Pokud někdo nechce natáčet video, tak může
třeba některé otázky nebo všechny, záleží na vás odpovědět do komentáře. Já se na vás budu těšit zase příště, mějte se fajn, ahoj.